Ahoj, moje jméno je Matouš Tomeš a v dnešním videu se ohlédneme za Czech Euro Cupem, který se konal 28. května v Chotěboři. Plus si také na konci videa vyhlásíme dvě poslední giveaways, takže se určitě máte na co těšit. Jdeme na to, let's go! Czech Euro Cup Chotěboř byla poslední soutěž před mistrovstvím Evropy, které se bude konat 24. a 25.6. v Praze. Myslím, že tady ten kontest hezky prověřil formu všech českých juniorů, tak se jdeme podívat na to, jak si vedla česká špička. Začneme od 5. místa. V 1 a pro se na 5. místě umístil Kuba Velek, sponzorovaný firmou C3 UE Design. Kubovi se dost povedl freestyle už na mistrovství republiky. V jeho případě je vidět, že tvrdá práce přináší své ovoce, protože Kuba hodně jojuje a výsledky jsou vidět. Na 4. místě se umístil Kuba Dolejš, který je sponzorovaný Duncanem. Medailová pozice mu utekla hlavně kvůli zamotání joja na konci freestylu. Na Kubu jsem dost zvědavý na Evropu, protože má super výkony, super triky a myslím si, že by na Evropě mohl být dost vysoko. Na 3. místě se umístil Matyáš Držmíšek. Matyáš už dlouhodobě dává fakt bomby, má super freestyly a i na něho se moc těším na Evropě, protože si myslím, že má šanci se buď umístit docela vysoko, a nebo udělat minimálně hezký freestyle. Druhý místo obsadil miláček publika Tony Šec. Tony bude mít taky určitě velkou šanci aspirovat na vítěze mistrovství Evropy, protože už minule byl velkým favoritem. Uvidíme, jak se mu freestyle povede, každopádně teďka v Chotěboři udělal super show. A na prvním místě jsem se umístil já. Já jsem si tu soutěž moc užil jsem si ten freestyle, docela se mi povedlo to dát čistě, což se mi poslední dobou docela daří, to je super. Na Evropu se moc těším a doufám, že vás tam všechny uvidím, protože to bude super akce a hlavně to bude v Praze. Teďka se z jednáčka přesuneme na X divizi. Tu vyhrál Matyáš Racek se super 2A freestylem, doporučuji se podívat. Druhý jsem umístil Kuba Dolejš a na 3. místě Libor Bulíček. No a v 1A junior se na 1. místě umístil Honza Matocha. Ten vyhrál už Czech Euro Cup v Brně. Jeho styl a jeho triky jsou fakt super zábavný. Takže se všichni těšíme na to, co nám ukáže v budoucnu v jednáčku a třeba co ukáže i na Evropě. A jak už je v Chotěboři klasikou, tak se večer uskutečnily i battly. Tentokrát se do finále probojoval David Stejskal a Tony Šec. Oba dva měli super triky, super show, ale nakonec se povedlo vyhrát Tonymu, takže gratulace. No a to je z Chotěboře všechno. Já, ale i celý slušný tým doufáme, že se co nejvíce z vás uvidíme na mistrovství Evropy. Kdyby vás cokoliv zajímalo, tak navštivte stránky eic22.com, odkaz bude v popisku videa. Tak a teďka už nám jenom zbývá dohnat resty z minula a vyhlásit výherce předchozích giveaways. Nejprve si vyhlásíme vítěze tutoriálu The Kravata. Tady jsme vás žádali o to, abyste The Kravatu natočili, nahrali na Instač, označili nás a já pak vyberu toho, kdo to udělal nejlíp. Za mě to udělal nejlíp Krištof Vaculík, jojo, zadal to fakt suprově, takže se nám prosím ozvi a my ti pošleme slíbenýho šatra. A vítězem giveaway z videa o Creatoru a Colossusu se stává náhodný komentář, teď. Mareko, pomočka, sct. Tak se nám prosím ozvi a my ti taky pošleme ceny. Tak to už je pro tohle video fakt všechno, doufám, že se vám opět video líbilo. Že se uvidíme příští rok v Chotěboři, že se uvidíme na Evropě. Mějte se krásně, jojujte, vidíme se na Evropě a čus.